Pesterminator, The Western Exterminator je hra na NES. A bojím se, že to nebude mít nic společného s Terminátorama. Yep. Bude se hubit nějaký živočich. Vypadá to na nějakou myš. Tak Ronin Super Krysa začíná ovládat svět s jeho zmutovanýma něčím. Ježišmarja, to jsem nějaký rozpixelizovaný nějak divně. Ano, zase otočený. Otočený ovládání. Což bych ale mohl vyřešit raz dva. Tady v tom emulátoru snad. Input. Standard kontrolér. C, X, takže X, C. OK, hotovo. Tak, a ještě bych si mohl zvětšit tady obraz. To je tady. A takhle. A počkat. No, doufám, že to se mi to nějak neořízne. Tamhle nahoře je totiž černo. Si tam nebudu sbírat nějaký nový věci. No, uvidíme. Takže skáču, mlátím kladivem. Se tohle zadíru. Můžu to zatlouct, nějaký krtek tam poleze určitě. Takže já můžu určitě do dveří chodit. Ale myš. Já mám nějakou životnost. Životnost nevidím. Asi brouk. On mě nahryzává. Sakra. No tak tohle bude hodně velký chaos. To je nějaká mega krysa. Počkat, já chci zpátky. Lezu si do prvních dveří, abych se v tom vyznal. Počkat, on to vedlo někam dál, ale to nevadí. To nejdřív prozkoumám tady vevnitř. Pavouci. A myš. Home sweet home. Nemůžu na ten nábytek vlíst, nemůžu. Tak tady můžu akorát do dalších dveří. Jsem zase někde jinde. Sem nemůžu, takže doprava, mouchy. Jako zabijete kladivem, mouchy kladivem, nebo co? Čekaj, je to vůbec kladivo? Není to nějaká síťka, to vypadá spíš jako síťka, když taková divná. Ovrácená nějaká. O, nevím, co to je. Nebo není to sekera. To by bylo ještě divnější. No, postupuju někam dál. Já nevím, co tady mám dělat, jestli mám všechny vymlátit, anebo... Asi jo? Když jsem ten exterminátor, asi. Hele, srdce. Ježíš, ono je moc vysoké, asi ho nevemu. To je škoda, zrovna mi jedno chybí. No, tak dobrý, vše v čudu. Pojď sem, ty voso, já ti dám sekeru. Hele, další. Dobře, mám tři. Dál to nevede zase do dveří. Aha, vylez jsem druhýma dveřma. Takže vlezu do těch třetích. Ten krysí díra, to asi nic. Ale ono se mi zdá, že jich je tam nekonečno, že se tam objevují furt nový, takže... Asi nemá smysl to tady se snažit vymlátit všechno, asi se mám někam dostat. Ale srdce... Ježiš, ona přelezla díru, víš? Šla po mně. Kámoucha, zabiju. A dál to nejde. Aha. Takže musím tady po schodech dolů. Dál to taky nejde. Zabiju velkou myš. Ale na něco jsem si stoupnul. Někam jdu? Ale nikam to nevede. Protože nikam nevede. Nemůžu skočit ani dolů, jako propadnout plošinou. Ani projít, aha. No takže tady to vypadá, že jsem to jenom vymlátil a nic. A já když teda vlezu dovnitř a vlezu zase zpátky, je to vymlácený. Jak je to vymlácený? Takže by to šlo. A tady dole se ten brouk pořád objevoval. Tak nevím. Tak já to zkusím teda všechno vymlátit. Moucha. Dál to nepůjde, že jo? Pavouci. A to je teda dost nepřátel různých. Ale musím přelíst. A dál to nevede. To je zajímavý. A moje garáž dole, tak tam se musím dostat někudy jinudy.
Takže já se vrátím. A co když vlezu sem, tak to jsem tady. Tady jsem v garáži. No. Takže myši. Moucha. A nahoře už je zase pavouk. A ještě nějaký kazy v prostředku, nebo to je polička. No, takže nevím teda. Tak ještě před chvílí jsem si myslel, že je musím všechny vyzabíjet. A to bych tady chodil sem tam furt dokola. Když se teda vrátím. No, tamhle zase jsou noví, no tak to asi je nemám vyzabíjet všechny. Asi mám něco udělat. Já jdu dál. A to by tady celý ten barák byl jako úplně k ničemu, zbytečný, jo. To se mi taky nezdá. Zabiju osu. Tamhle je hnízdo. Nejde zabíjet. Já dál nemůžu. Jo, můžu. Já jsem tam byl nějaký zaseklej u kmenu. Já nemůžu skákat tady. Co to je za skoky tohleto? Tak. Já bych potřeboval nahoru a zničit to hnízdo. No jenže já asi nevím, co tady dělat, protože já jsem tady zakys. Co teď? Tenhle ten brouk sem leze furt. Že tady je ta díra, bych ji rád zatlouk nějak. Skore, životy, level... Zbývá 15 brouků. Aha, takže je to na počet. Ukažte. Já vás tady rozbiju. Sakra, pojď čel tomu... čelem. Brouků. Tak, kolik? A jo, tak ještě to je jenom... teda na počet je tady pozabíjet. No tak jsem čekal něco složitějšího, ne? Že tady budu bloudit teďka a hledat nějaký zabloudělý brouky. Tady zabiju pavouka. No, on si jde klidně skrz bed... co to mělo znamenat? Skrz bedny si jde, kvůli já chodit nemůžu. No, na druhou stranu to dává smysl, je malej, takže se tam procpe, já ne. No. Takže když půjdu zpátky, tamhle ještě něco lítá. Co kdybych tady zabíjel tyhle ty? Počkat, ještě 12. Když já takhle sem nalezu, oni tady budou furt padat a já budu tady mydlit. On furt 12, si se nepočítají. To zabitý, no a teďka tady mám chodit zase tam, kde už jsem byl a kde se něco objevilo, tak to mám zabíjet. No, nevypadá zrovna dvakrát zábavně. Když tady jsem asi nebyl nahoře. Myš? Myš na mě kouká. Au, jsem mi skočil na hlavu rovnou, ona jde po mě. Pojď. Myšičko. A jde. No tak. No. Co tady je? To je pavouk. Já myslím, že to lítá moucha. No zase nikam nevede. Je zajímavý, že přes nějaký ty překážky musím přeskočit a většinu ale projdu. No tady neprojdu, musím přeskočit. No takže já zase vlezu zpátky. Kolik mi jich bývá? 3. Bude tady zase ten věčný brouk. No, tentokrát už ani na něj není spoleh. Tamhle. Jeden velký pavouk. Tak ještě nějaký... jo, ty jsi vždycky nějak odlítne a pak se vrátí. Druhý. No, ještě jedna potvora. Tady. Tak, srdce, co teď? Teď se něco děje. Hele, jsem dál. Co to je za divný divnosti? Jsem se tady objevil. A tady to vypadá mnohem hezčí grafika, to venku. Co to je tohleto? To je nějaká divná zemní moucha. On je tady takový 3D, že já chodím jako dolů a nahoru trošku. Aha.
Zajímavý. Co je tohle? To je nějaký gaz? A jdu dolů. Můžu skákat taky, jo. Teď skáču málo, teď skáču hodně. Proč tady skáču málo? Tady v té díře. To je gaz. To mi nikdo nevymluví, tamhle to nahoře. Jsou květináči na zdi. Úplně divně. Do těch dveří nemůžu, tudy jsem jako přišel. Asi. Kolik jich mám zabít? 32 ještě. No, dál nemůžu projít, takže jediná cesta, kudy můžu jít, jsou tyhle dveře. Vylezu tam. To vypadá jako asi šváb. Jsem v kuchyni. Už je tady tolik dveří. Ale hlavně dál i nám nemůžu. Vlez tam, tady vylezu. Tady, jo, výtahem můžu nahoru, aha, jsem si říkal. By to mohlo fungovat, ono to opravdu funguje. Což tady vyskočím. Tak nalákám dvě nějaký vosy divný. To je hodně divná vosomoucha. S těma sosákama, nebo co to má. Ale když jsem mohl do jedních výtahových dveří, tak budu moct asi do ještě nějakých jiných dveří. On mě zežere, tenhle ten mušák. Sem nemůžu, tudy jsem přišel, to víme. Co je tohleto za divnou díru? Nevím. Sem můžu a asi dokonce musím. Já tam jdu. Tady číhám. Číhá myš. Takový rozjížděcí ovládání. Se bojím, abych do ní nenaběh. Aha. Ale v tom, v kuchyni je nějaký ten. No, ještě jich mám jich 18, to snad není možný, kde to vemu. Kam jsem to došel? Víc jsem čel tím stejným výtahem, jsem myslel, že dojedu dolů. Ale automat na kolu. Takže já to vemu tady postupně. No, ale ty ke mně nemůžou, dobře. Takže tohle nikam nevede. No a nic tady ani není. Takže do jediných dveří, kam ještě můžu. To je tady. No ty silný nepřátelé prostě on odpinkne a až po druhý je teprve zabije. No, jenže tady to taky nikam nevede, já potřebuji nahoru. Teďka třeba, když vlezu znova do toho výtahu, tak zase pojedu teďka nahoru. Jo, to vede po každý jinam. Za divnou mouchu tohleto. Já už mám málo srdcí, dobře, ještě mi to přidalo. To je hrozný tedy, jak to brzdí, jak to... Proč to nemůže být normální nerozjížděcí ovládání? Ale zase na druhou stranu. To už jsem taky někde viděl u nějaký hry. Že dokud běžím, tak se kloužu na všechny strany. Ale jak pustím, tak zastavím a vůbec nedojíždím. To je zajímavý. Takže tady do těch dveří. Tři mouchy, no, ty asi trošku se zobou. Dobrý, dole se objevila jedna. Tam se potom ještě vrátím. Tady, jo, je tady. Jsem si myslel, že tady nic není a tam již byla tak krytá. Vědu dolů, doufám. Ne, zase někam jinam mě to poslalo. Hele, motýlové v noci, jo. Je divný. Teda, že by to byly můry. Teď zase nemůžu skákat z nějakého důvodu. Tady nejde skákat, ale tady venku skákat jde. Ale přitom na to nejde nalíst. Jo, jde? No? Aha. Teď už to dává smysl trošku. Co je motýle? Tak. Tamhle bych je chtěl sejmout. To zase musím tady nahoru na... Tak. Myš to dostala do čumáku. Had, nebo co to bylo? A motýl. Co to je? Hotel. Už nikam nepovede, že ne? Kolik ještě zbývá? Dva? To už bych měl mít brzo. Se můžu vrátit a někde cestou někoho potkám, to bude jednoduchý snad. Kam to povede teď? Teď to vede na začátek, takže... Jo, on to tak jako jede furt dokola, dál a dál. Takže venku nic? Nic. No, takže teď budu procházet ten level celý znova, abych někde našel poslední dvě mouchy. Tady je ten šváb, který se odrazí a zebne. No a ještě jednoho někoho někde. A pak budu zase v novém levelu.
Takže musím výtahem. Znova výtahem. Teďka zase projít všechny dveře. Tady jsi moucho. Tak a je to. Hotovo. Tak. Co to? Takový naštvaný hmyzák tohleto. Já na tu bednu ani neskočím. No, konečně. Co s ním mám dělat? Kde vůbec zabít? Teď se nehejbe, tak zkusím takhle. Jsem odpálil pryč. A tamhle dole je ten chrobák, nebo jak se to jmenuje. Jo, teď jsem ho zabil. Ne, to není chrobák, to je... sakra, jak se jmenuje. S těma klepetama. No, každopádně vypadá hnusně. Tak, už je zabitej, už je to dobrý. Se tu nějak vylíst nahoru? Nedá. Tamhle tu mouchu vlevo nahoře nevím, teda jak trefím. Už tady zase tenhle ten. Asi budu říkat chrobák, no. Kapka, to předpokládám, že tam mě bude zabíjet, jo. Ale srdce. Dobrý. Chrobák. On mě klofnul těma klepetama. Na půl metru na dálku jsem mu trefil a předtím mě kofne. Samej chrobák. Tam nevylezu. Já tam nevylezu. To je ale problém. Počkat. Aha, ono to vede dál, co to je? Tady to nějak louže. Tyhle se skulatějí, že jo? Radši to nebudu riskovat. Taká elektrárna. Ale já tam budu muset. Teď potřebuji ještě 33. No, tak jeden to schytal do zobáku. Aha, já můžu zabít i takhle odsaď. Pojď blíž, no jenže tady ostatní nepřijdou. A jestli se skulatějí, tak to... Počkat, já tam ale nedojdu, jo? Tam nemůžu. Jo. Můžu. No, se skulatil. Potřebuji pryč zdrhnout, protože teď už se bojím, tak. Ještě toho druhýho, no, jenže teď jsem mu vlez přímo do chřtánu. Uha, dobře. Zabito, ježíš, další. Kulaťáku, pojď sem. Já nemůžu do beden. Pojď. Ne, si tam prostě bude chillovat, sem tam. V bednách. Já nemůžu chodit tady na tom. Můžu jenom skákat. Tak. Jsem je rozmontoval. No, toho prvního bych chápalo, jak zabít. Třeba takhle. Ze zhora. No, tam nedošánu. No, tak to je blbý. Tak odsaď. Ale furt aspoň to jde. A tam toho v těch... No, zmizel. Tam toho v té bedně to... On se rozkulatil. No nic, jdu pryč. Tady se s nima nebudu otravovat. Dobrý. Tak to nedopadlo nejlíp. 27, kde to vemu? Jak to, že jsem se tam dostal do těch beden? Jo, do zelených můžu, aha. Ne, on byl kulatej. Já jsem omylem šel do další obrazovky, ani jsem nevěděl, že tady žáka je. Tak já je tam radši nechám, já si to tady vymlátím. Tam nekouká něco. Nějaký housenky zase. Ježíš, zase tyhle ty kulaťáci. Hezky jsem ho zabil. Dobře. Tady je to samej kulaťák, to mě umlátěj. Ten se vykulatí zpátky. No a ještě ke všemu jsou tam ty chrobáci. Radši rychle zabít, dokud to jde. Tenhle ten ještě přilez dolů. No, zmizel, takže se tady objeví někde. Ty chrobáky bych mohl zabít tady odsaď. Nějak takhle. To
se asi nepovede. Tam vystrčí klepeta. To nevím, jak ho mám teda zabít. 22. Tady to vidím bledě teda. Tady ten level. No, samý kulaťáci. A vždycky mě do ksichtu. Ježišmarja, mě to ještě rozemele. Ne. Jednou jsem se zbavil. No, na druhý mě sejme. A ještě mám pár životů. Jak to vypadá? 21. No pojď, dostaneš palicí. Pojď znova. Tak. Se to odnese moucha. Možná někdy. Ale srdce. No, já mám to naplno. No, tenhle ten ke mně nepůjde. A jelikož já mám zabít všechny, tak to bude dost těžký. To tady v tom levelu asi skončím. Abych potřeba proskákat tam někam nahoru, tam životě nevylezu. Ale to asi nemusím zabít všechny. I když zatím to tak vypadalo, no. No, tady se nedostanu nahoru, tady nikudy nemůžu vyskočit tak vysoko. Nebo, počkat. Jo, tady na to a teď můžu sem, dobře. A nesmím spadnout dolů, teď musím přeskákat ty bedny na druhou stranu, ale nevím, jestli mi to k něčemu vůbec bude. Takhle malinko. A tady to není to 3D, jak můžu chodit nahoru dolů. Tady je to prostě jenom placka. Normální plošinovka. Můžu ještě přeskočit sem, jo. To jsem ani nečekal. Tak. No a tím jsem skončil. Proč to vůbec jde? Má to vůbec tady nějaký smysl? Tady je takový splašený to ovládání, divně. To nechodí a pak to chodí moc zase. Tady bych čekal, že na tuhle tu zelenou trubku nahoru se dostanu. A po těch trubkách bych, fialových bych to přeskákal zpátky, což asi je no není to nesmysl. To podle mě tak má jít. Na ty fialové trubky, ale já se tam nikudy nevylezu. No tak to nevím teda. Hele! Ono to opravdu jde. Jak to, že to předtím celou dobu nešlo? Ježiši, ježiši. Kam jsem se to dostal? No tak to bude přeskakovací peklo tohleto. Že s tímhletím rozjížděcím divným ovládáním to mám přeskákat po těch fialových trubkách zpátky, jo? To nemyslí vážně přece. Já jsem nalákal tu mouku až sem, no to já sice tady neudržím ani na tom. Já to vidím jako konečnou tady v tom levelu. Ale já jsem byl na té zelené trubce, to je nesmysl. Já musím skočit a nevyrovnávat to, ale jenom prostě pustit ovládání, abych okamžitě zastavil tam, kde doskočím. Teďka bych potřeboval sem, tak. No, moucha mě schodí. No, už je po ní. Nevím, proč jsem propadl dolů, teda. Ale tady to ještě tak nevadí. Potřeboval sem, tak. No, tak tohle to mám přeskočit, jo. Na to se rozeběhnu. Jsem to přeskočil, tomu jsem ani sám nevěřil. Ta moucha už je nalákaná, tady už nic nebude, ne? Ježíš, on tady je. Jsem ho trefil do čumáku, takže dobrý, spadnul dolů. No a teďka tam musím znova kvůli týhle jedný mouše, jo. Kvůli dvěma. Kolik jich ještě? 14. Já to asi zkusím jít dál. Kdyby náhodou to nebylo potřeba úplně všechno tady vymlátit, což ale podle mě bude. Tak já, no jenže tady jsem měl jít taky horem asi. Ta
Tam se asi jinudy nedostanu, ale to je lehčí. Tak dobře. Tady vlezu na zelenou, na fialovou. Přeskočím. Jsem tu. Moucho, blíží se tvoje smrt. Aha, on se tam nedá proskočit, takže já musím asi tudy horem. Jo. Tak. Dobře. Tady jen tak skočím, kdyby náhodou to k něčemu bylo. Vypadá, že ne. A tady bude milion těch kulaťáků. Pěkně. Tak, tohle trefím. Zároveň ho chci zničit. Ne. On je vykopne ven. Tak, dobře. Tohle druhého bych ještě taky mohl. Jak jsem na tom s životností celkem dobře. No, tady radši nikam se hejbat nebudu, dobře, rychle k němu, než se vylíhne, respektive než zmizí, a objeví se někde zase živej. Tak, tohle jsem vyčistil. Bych mohl tamhle nahoru skočit, jo, tam chci. Proto je tady ten výtah. Musím přeskočit a pustit do strany. On neskáče skoro vůbec, já musím počkat, až budu úplně nahoře. Pak nesmím brzdit, musím jenom pustit ovládání. Tak. To bylo těsný, už jsem myslel, že propadnu. No a co s tímhle? On půjde hned po mně. Tak, tuhej. Se povozím, jestli to někam vede. Vede. Vede to k tomuhle parchantovi. On odjel a přijel na to samé místo. Já nevím, proč automaticky chodí na té bedně. Tak, už je tu, hej. Ano, tenhle bude horší. K němu neskočím, já musím zabít takhle v pádu. Naštěstí se to povedlo. Spadnul dolů, je to dobrý. Tak. Mrtvej, tenhle mě praští zase, až se vrátí. Ne, zůstal tady zakuklený, tak je po něm. No a teďka ještě tyhle tady vymlátit. Už bude trošku problém, už jenom 7. To snad není takový problém. Dobře, zabito. Skulaceno. On snad ani nejde zabít, když je takhle rozjetej. Přijde, že jsem ho kolikrát trefil. No, tak tohle nemůžu trefit teďka. A on nic. Stůj a nech se zabít. Tak. Hele, tak asi jde zabít. Teďka jsem ho zabil za jízdy. Dobře. Takže, chybějí 3. Tohle už dál nevede, že jo? Takže opravdu tam budu muset přeskákat, ale tam byly 2 nepřátelé jenom, pokud vím. Takže ještě někde 3. Tady to nebylo. Nic není. Tady byly ty 2 mouchy. Takže opravdu tam musím, bohužel. Já to tady budu týden přeskakovat. Ono díky tomu ovládání vůbec jako nevadí, že tady... Proč propadávám, nevím. Že tady nejsou nepřátelé, protože to ovládání je nepřítel sám o sobě. Musím skočit, držet, pustit všechno, aby zastavil. No, dobrý, no. To se mi asi povedlo jenom jednou to tam nějak zázračně přeskákat a teďka už zbylý 3 hodiny hraní bude tady v tom levelu přeskakování trubek.
zajímavá taktika tohleto. Doprčit takový kousek, se si měl nějak více rozeběhnout. Já vůbec nevím, jestli tady to rozebíhání má k něčemu vliv, jako že skočím dál. Přijde mi, že ne. Ale kdo ví, no. No tady prostě asi na ten kraj té trubky vlevo se trefit nedá. Jenom tady na pravý straně. Tohle bylo těsný. Tady se rozeběhnu. Trošku na tom půl metru. Tak, zabít. A mě neodkopni. Dobře. Tady se rozeběhnu a hned budu zabíjet. Nic, jo. Tak ještě jednou. Ježišmarja, spadnu i z toho posledního. Vždyť jsem to měl tak krásně vyměřený. Ale už to mám nacvičený, takže s takový problém to nebude. Bude asi. Nesmím to vybržďovat. By to mohlo být. Tady se zase radši rozeběhnu, i když to asi nemá vliv. Tady to jenom je v pohodě. Tak. No a teď chybí ta jedna mrcha. Ježišmarja, ona je tady. A to jako myslej vážně, že tam mám skočit a zaletu jí zabít zrovna, když letí ke mně. Asi jo. Dobrý. Pauza. Jako nic jiného to neumí, že by to udělal jako atomovku a všechno to vyčistilo. Tak to už není normální tohle. To teda zkusím, ale přijde mi to trošku přitažený za vlasy. Když tam konečně doskáču takhle krkolomně. Zabíjet nějakou mouchu v rohu nahoře. A když se mi to nepovede na první skok, tak to zase tam líst celou dobu znova. Teda nevím. To mi nepřijde jako úplně nejlepší nápad. Mi to jde. No, teď ona ani tady není. No, pojď sem, aspoň tě nějak nalákat. Kdyby to šlo. No, tak to bude horší. Když ona vleze dolů, tak já se rozeběhnu a skočím. To nedopadne dobře. No, co? A tohle mám dělat tady jako tisíckrát, dokud se mi to nepovede náhodou jí trefit, jo. To je přece nesmysl takhle to dělat. Stají ta díra dole, nevystřelí mě to nahoru. Tak když už jsem všechno zabil, tak já se chci dostat ještě do dalšího levelu. Nebo nějaký střílení nemáme, nebo něco. Musím ještě jeden pokus, ale nemá smysl. Ale zase na druhou stranu se chci podívat dál. A není ta moucha nějaká nebo něco někde jinde ještě? No, asi není, no. No, tady se musím vždycky nějaké rozeběhnout, těsně tam dopadnu na milimetry. Svobodím mouchu, tak. No teďka tam mám skočit a trefit jí, to je nesmysl. Úplný nesmysl. Já nevím, jestli je tam mám dolítnout já, když ona je úplně vpravo nahoře. A nebo jestli když je dole vlevo. Možná když je dole. Já tam skočím, když ona bude nahoře tentokrát.
No tam vůbec nedošáhnu. No to je nesmysl. Já se ještě podívám po tom levelu. Jsou to nějak close nebo co? Jestli se tady někde něco, ale to je blbost, jo. Se samozřejmě neobjevilo, protože musím vymlátit všechno. No, takže to bude asi konečná. Co je tohle za divnou kostku? Jako kdyby měla někam jezdit. Tak já to zkusím se tam dostat ještě jednou, ale jinak teda to mě štve. Když jsem to všechno vymlátil, stačí jedna moucha, kdybych viděl další level. Mě zajímalo, co tam je ještě dál. Ne, že by to bylo nějaký extra krásný, ale jedna moucha mě dělí od všeho. To je škoda, no. To je poslední pokus. Zase 10x spadnu, jo, protože už jsem dlouho nespal. To budu muset napravit teďka. Teď jsem si myslel, že spadnu, protože jsem skočil nějak moc brzo. Jak to, že nějaký ty mouchy na sebe nalákám a nějaký ne? Nějaký naváděcí a nějaký, který mě vůbec... Já skočím prostě úplně nějak náhodně, nebudu si to vyměřovat, protože to nemá smysl. Já zkusím skočit během toho, co mlátím. Nebo ne, to je zase blbost. Prostě skočím a po celou dobu budu držet, hned jak skočím. No tak teď jsem jí měl úplně na kladivu. A ona nic. No dobře, ještě to zkusím úplně naposled. Ten posun v obrazu je hrozně cukatý. Se na to nedá koukat ani. Tak. Doufám, že ani teďka nespadnu, když už to umím. Člověk se to naučí a pak zjistí, že mu to všechno k ničemu, protože je tam jedna moucha, která nejde sejmout. Možná já se tam mám rozeběhnout teďka, dokud není viditelná. Ona vyjede právě v pravou chvíli, abych ji trefil. Že by to někdo takhle promakával. Jo. To se mi nezdá, ale zkusím to. No tak, to je konečná. Ještě bych se měl podívat na YouTube. Asi udělám ještě. To pauznu. To je zajímavé, že to pauznu, ale ta moucha furt mává křídlama. Tak. Jak se to jmenuje? To je ten šílený název. Pest Terminator. YouTube. Pest Terminator. NES. Čtyři minuty, tak tam se to asi nedozvím. Bez smrti. Jak dlouho to trvá? 44 minut, tady se to dozvím. Tak já to tam hodím. Ať to vidíme. No, tady je to 3D. Tady možná, kdybych šel dolů, a tak bych to obešel. Už asi nezjistíme. Takže on tady vesele chodí. Pak je tam ten les. A pak je tam ta továrna. Továrna, továrna, továrna. No, to je nějaká třetina hry. To už to má vymlácený. Určitě půjde na tu poslední mouchu teďka. To má nějakou divnou grafiku? Jinou. Možná to má nějaký filtr. Nějaký tmavší celý to má. Čeká, co dělá. To vymýšlí. To přijde nějaký trošku jiný celý počkat. Porovnám s tím v obraze. Ještě jdi dál.
jde na tu mouchu, jo, on tady má ještě tyhle ty, tak jak je vyřeší? Co to bylo? Jak to udělal? Nějak divně šel. Vždyť tohle je žlutá trubka a já tu trubku mám hnědou. No nějakou jinou verzi nebo co? Ale ne, on to má celý nějaký rozmazaný, tam má nějaký filtry. Ale tohle tohle jsem všechno udělal. Přeskočí, zabije. A jen tak na poprvý to sejme. Co to má být? Skočí, sejme. Skočil, když byla dole. Čekat. Vyskočil, když byla dole. Praštil a je po ní. Se mi nemůže povíst. Ale on nečekal, že jo? Nečekal na to, až se objeví. Ne, prostě, no udělal to tak, jak mě to napadlo. Hned běžel a skočil. Asi jsem praštil ve špatný čas. Tak ještě tohle zkusím. Ještě má ten obraz nějak natažený na šířku, jak na to koukám. No. Zapnu si obraz. Pauznu to. Takže opravdu ten můj poslední pokus byl asi nejlepší. Nebo nápad. Nečekat, až vyletí, ale prostě vystartovat hned. Akorát, že na konci načasovat to seknutí. Prčit, jsem pustil to skákání, to jsem zmrvil sám asi. Je to s tím skákáním, když já držím dlouho, nebo jenom zmáčknu, tak to skáče furt stejně, tak to jsem to nezmrvil, to jsem skočil moc brzo. Takže jsem to taky zmrvil, ale jinak. Takhle. Já už tam ani nedolezu. Teď když už vím jak na to, se mi potvrdila moje taktika. To už jsem viděl, že jsem udělal blbě, ani jsem se nerozeběh, jako jsem se vždycky rozebíjal tady na tom. A to je úplně k ničemu to rozebíjání podle mě. Moment, tady si to vyzkouším. Patou stojím na konci a bez rozeběhu skočím. Tady si to nevyzkouším, když... No, dobře. A když se rozeběhnu, tak skočím dál, no takže... Rozebíhání má smysl. Možná skočím i vejš. Možná kdybych se rozeběh jako přes víc plošinek, tak bych skočil ještě vejš a měl víc času ve vzduchu. To bylo těsný. Kdybych to udělal takhle, takhle, takhle a zabil to. A je to. Jak to? Tak teď jsem musel někde objevit nějaký brouk ještě. Protože on taky šel ještě doprava. Neobjevil, co je? A to už je zase to samý, co to už je dokola. To už nic nového nebude, jo. To je akorát jako, že to vypadá, že je to ve tmě, nebo v šílený grafice. No tak já se tady takhle snažím, abych se podíval na další level a ono je to úplně stejný jako ten. Jenom ošklivější. Vůka jsem odstřelil. No to se mi nějak nezdá tohleto, moment. To pauznu, ještě se tajně podívám na YouTube, jestli oni tam mají taky zkaženou takovouhle grafiku. To vypadá jako zkažený, a ne, že to tak má být. No, a je to tak, no. Má to tak vypadat.
Je to divný, ale má to tak vypadat, no. A nebo to má zkažený i on na tom svém YouTube. To je tvrdá moucha, tohleto. Schytala jednu ránu. Tady to prstit. Ona odešla někam. Teď mi bude chybět. No, já si to tady vyčistím vevnitř. Jsem to vyčistil jednou, tak to vyčistím ještě po druhý. Tvrdý mravenci. A bojí se. Tak. Mravenec, druhý. Nejdřív se nebojí, to vypadá, ale potom už se bojí. No, a teďka jaké mám asi zabít, když jsou za zdí. Mega mravenci, to ty rozmáznu hned. Dál to nevede. Už vylezli, jo, vylezli, ale teďka budu muset. Si dovolujou. Ne, oni se bojí jenom někdy. Co ten tady kouká, nic nedělá. No je baglej. Bug a je baglej. Hele. Je to nějaký zblblej ještě ke všemu. Tak on neví, jestli se má bát nebo co dělá. Tak jako mám zabít asi. To je dobrý, no. Tak tohle to je ale opravdu chyba. Co s tím mám dělat? Jak je pak mám zabít asi? A ještě mi napadla jedna věc. Že bych je zabil zprava. Hele? Noví nepřátelé. Že bych je zabil odsaď. Jestli mě nezabijou dřív oni. A já potřebuji oba zabít odsaď. Aby nešli doprava. Tak, teď jsou tam oba. Tak tady je taky nezabiju. Tak to nevím. Hledá během toho, co do něj seknu a on letí. Tak ho ještě sejmout nějak. Tak ho sejmou. Letí, no a hned zdrhne. Tak nevím. To už je nemusím zabíjet, ty ostatní tohle nedokážu. Level 4. Zbývá mi jich 38. No tak to je konečná. Můžu ukončit, to už se nemusím snažit tady. A zrovna mě ještě zajímalo, jak by vypadal ten další level, jestli by byl zase stejný, jenom v jiný grafice. Kdyby to bylo jako po tmě. Což by asi bylo. No. Byli mě. To aspoň pauznu, ať nehraje ta muzika furt dokola. Takže bohužel se vyplnily moje předtuchy o tom, že to nebude nic s Terminátorama, ale bude to s hubením hmyzu, což teda je. Navíc kromě toho hmyzu tam přidali myši a všechno. Grafika je úplně příšerná. Ovládání je taky příšerný. Ta moucha v levém horním rohu, kterou jsem musel tak speciálně zabít, ta byla dost divná, ale nakonec to ještě nějak šlo, i když to bylo divný. Ale to, že se to opakuje zase tyhle levely znova, v takový příšerný grafice, to ani, já nevím, hrozně divná paleta, tohleto. Že to, jsem si i myslel, že je to zkažený, že to takhle vypadat nemá. To je hrozný. A to ovládání, to je příšernost. No. To je škoda, si nespomenu, v jaký hře to taky bylo, tohleto ovládání, že dokud se hejbu, tak on tam bruslí. Ale když pustím to ovládání, tak okamžitě se zastaví a přestane bruslit. Že by měl normálně jako dobruslit ještě, když se jako tak jako rozjíždí doleva doprava a pomalu zabrzdit, by měl.
Protože když já takhle dávám doleva doprava, tak on vždycky dojede do konce, zabrzdí, zase se rozjede rychle a zase zabrzdí plynule. Takhle je to plynulý, ale jak pustím, tak okamžitě stojí. Už nedojede. Což dělá strašný problémy během toho hraní. Ale zase na druhou stranu, když si člověk na to zvykne, jako s tím bruslením to vůbec nejde ovládat. To ještě navíc to nějak divně do toho skáče úplně tak jako překotně občas. Takže je dobrý radši to ovládat pomalu, vždycky takticky skočit, všechno pustit, aby zastavil na té plošině, nikam nedojížděl. Protože to je bezpečný. Jo. Někam potřebuji doskočit a tam zastavit. Tak doskočím a pustím ovládání a on stojí. Ale kdybych doskočil a jako chtěl zpátky zabrzdit, tak on ještě dojede a spadne. Což je úplně jako obrácená logika, než by to mělo fungovat. No, na té grafice ani nepoznám, jestli on má kladivo. To bylo něco na tom úvodním obrázku, tam by to možná bylo poznat. No, ale vypadá jako kladivo, sekera, nebo nevím. Zvuky to dělá jak palice, tak asi jo. No, grafika strašná, na tom ksichtu ani nepoznám. To vypadá jako, že má otevřenou hubu. Nevím, je to prostě šílený. A ještě mlátí tam všelijaký brouky. Ale je zase zajímavý, že je tam dost různých nepřátel. A některý jsou, mají jako víc forem, že třeba toho kulaťáka, že ho praštím, on se zakulatí a pak ho musím ještě dodělat. Pak už tam není ale dodělaný to, že on se z té kulaté formy vrátí do té placaté, ale prostě jenom zmizí a objeví se zase někde jinde živej. Což je divný. Taky je divný, že to někde vymlátím, vrátím se tam později a jsou tam zase nějaký nepřátelé. Takže musím ten barák nebo ty místnosti a to prostředí prolejzat víckrát. I kde už jsem byl, abych to všechno vymlátil. No a ještě na konci se něco dělo. Co se to tam dělo? Jo, no tam jsem vlastně zakys tady s těma myšma nebo s těma broukama, mravencema nebo co to je. Oni jdou po mně, já je praštím, odlítnou a začnou se mě bát a zalezou za obraz, takže já je nemůžu zabít za tím obrazem. I když na levé straně jsou normálně vidět, nejsou za obrazem, ale zabít nejdou. Takže tady jsem vlastně skončil, že nevím, jak je mám zabít. Chtěl bych se mohl podívat na video, jak on je zabil. To bych možná mohl, jestli tam bude mít stejnou chybu, nebo nějaký zabije, nebo co s nima udělá, to se můžeme ještě podívat, ať víme. Takže já to tady takhle ještě přepnu. Tady to zapnu. Je tady venku, doufám, že je to na začátku, jo, asi je. Jo, tady poleze někam ven asi, tady venku. Líbilo se mi tam, že chvílema je to tak jako 3D, ta plocha dole. Že můžu chodit nahoru, dolů vlastně na té rovině. On tam vůbec nejde. Ale vlastně k ničemu to není, je to jenom divný. Není poznat, co je popředí, co je pozadí, takže jestli můžu něco proskočit nebo ne, se pozná jenom tak, že mi to neskáče, protože se mlátím hlavou o to. Já to takhle posunu dál. Proč on tam nevleze hned na začátku? Ale má to jinou grafiku. On tady ty dveře má... No to je jiný dveře. Počká, to ještě vrátím. No dobrý. Je to stejný. No a to je jinde teďka. To je jinde. Tady. To jsou oni. Ale taky je nemůže zabít. Tak co s nima udělá? Tady vymlátil. Pak se tam vrátí určitě ještě jednou, protože jsou tam znova. No jo. A jak to, že tady nejsou? Já jsem je tam měl. No a co s nima udělá? Jak to, že tady je zabije? Vždyť mě to nejde. Znova zkouška. Už nevím, kudy jsem se tam dostal. Třeba tady? Jaký ne? Šmarja, teď jsem koukal na to video.
To muselo být tady na začátku, ne? Když jsem to procházel určitě od začátku. Tady jsem šel dolů. Tady je to vymlácený. Sem les a tady byli. Tak. No, takže tady takhle praštím a teď nic. On zalez sem, tady to vymlátil, zalez zpátky, zalez tam znova, protože se chtěl podívat, co se tam objevilo, nic se tam neobjevilo, šel sem, takhle šel, tady je zabil. Oni začali vrtat do zdi a tady dole je zabil. A nejde. Ale oni popolezli nahoru. Já to zkusím ještě než popoleze nahoru. Už to nejde. Tak znova. Praštím. Nebojte se mě. Takhle. A rychle než popoleze nahoru už. A hele, chcípnul. Nevím, jak je to možný. To je nějaký bug div. No. Ale, takže já jsem zabil, co ještě můžu jako ale zabíjet jich tady 33, to se mi asi nechce. A abych to ukončil. 56 minut jsem to hrál. Mě ani nepřijde. Jsem čekal tak 15 minut. No, takže za mě bych tomu dal hodnocení odpad, je to hrozný. Vypínám a jdu losovat platformu na příště. A nejdřív tuhle hru vymažu ze seznamu. Což je na NESu, to je ten PES Terminator. Můžu zavřít. PES Terminator odstranit. Tak. No, odečtu posílení platform. Vylosuju, z čeho budu hrát příště. Tak. Co pak to bude? A bude to... Bude to Lynx. To jsem nečekal. Ale to Lynx. Dobře. Takže to máme tady tu. Kolik je tam těch her? 38 už jenom. Takže tohle to vymažu. Doplním. Tak. Takže losujeme. Na Lynxu to bude hra, která se jmenuje Chips Challenge. Napadají mě dvě věci, ale nejdřív tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam způsob, jak mě můžete podpořit a za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Zároveň si vybrat hru, kterou můžete Jo, ale tu až za chvíli. Můžete si vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. A nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště budu na Lynxu hrát Chips Challenge. A napadají mě dvě věci, co to může být. Buď to může být Chip a Dale, což jsem hrál na NESu, obě vlastně oba díly. Dobrá hra, dobře ovladatelná, perfektní ovládání. Ale tam mi trochu chybí ten Dale. A nebo to bude něco s chipama u pokru, takže nějaký kasino. Což bych si asi spíš typoval víc, no. A já radši bych měl ty chipy a daily. Takže uvidíme. A nebo to bude úplně něco jiného. Což je asi nejpravděpodobnější.